Zdravím dámy a pánové, já jsem Straty a v dnešním videu bych chtěl vykrádat cizí content, protože sám žádnej nemám, teda, dobře, ok. Chtěl bych se s vámi podělit o svůj názor na novou agentku Sky, nebo Sky, nevím jak se to přesně vyslovuje, když je tady na konci to Ečko. Sky. V každém případě je to nová agentka do Valorantu, která přijde společně s aktem 3, takže 13. Za pár dní. Máme tady už ukázku přímo od Riotu, jak budou vypadat její ability, kde máme vlastně popsaný, máme ukázaný vlastně ze všech stran a můžeme si tím pádem k tomu něco říct. Už víme, že se jedná o iniciátorku, takže ona je ta, která iniciuje ty útoky do toho sajtu a tak podobně. Vlastně to celý nachystá, aby její spoluhráči většinou žili duelisti, aby to mohli úspěšně otevřít a mohli jste dobít ten sajt. Ovšem, má jednu skvělou schopnost a to je healování, je to healerka zároveň. Takže je to dost zajímavý a mohla by velice rychle být v metě, každopádně pojďme se na to teda podívat. Já to pustím, první abilita na Cčku, Regrowth, a to je právě ten healing. Channel to heal allies within radius. Když se podíváte, tak ona tady má dole tenhle ten bar, to je, na kterém je napsaná stovka. A teďka to healuje. Healuje to tady tuhletu Cčku, tady vidíte radius, takže ona je schopná healovat vlastně všechny své spoluhráče tady v tomhletom rádiusu. Pravděpodobně může doplnit maximálně 100 životů. Protože tý dětce doplnila nevím kolik, ale a zbylo jí tady 24. Jo. Když tady bude mít stovku a začne healovat všechny. Kolik oni měli ze začátku? Teďka zhruba všichni mají, já nevím, kolem 20 životů. Tak je to dohýluje všechny. Takže to doplní mnohem víc životů než těch 80. OK, tak tím pádem tohle to je jenom čas. To je prostě dokud se to nevybije, ale nepředstavuje to ty životy. Dobře, tohle to je důležitý vědět, protože díky tomuhle tomu, tak Sky má úplně obrovský healing potential. Ona může vyhýlovat strašně rychle. Strašně moc hráčů, vlastně všechny, kteří jsou tady v tomhletom rádiusu, a tady tuhle tu schopnost můžete použít několikrát, dokud se vám celý ten bar nevybije. Tím pádem si myslím, že Sky by úplně v pohodě mohla nahradit Sage, která momentálně není úplně v nejlepším stavu, co se týče gameplay a co se týče toho, jak k tomu Riot přistoupil, co se týče nerfů. Přišlo na ní úplně 1000 nerfů na tu Sage. Tím pádem si myslím, že Sky v té pozici hlavního healera velice rychle nahradí Sage. A tím pádem by se mohla hrát Sky over Sage a posune se nahoru v rámci toho tier listu. Zároveň pokud budete třeba pushovat s týmem dopředu, budete já nevím rushovat, tak Sky by mohla běžet vzadu třeba. Hodí tam ještě třeba dejme tomu toho ptáka, to je Ečko, k tomu se dostanem. A bude jenom držet C a bude vás healovat. Otázka, jestli ten heal funguje v moment, kdy jsou ti hráči jakože uprostřed boje. Jestli vás to healuje permanentně, jakože pořád. I při tom, kdy dostáváte damage na druhou stranu. To nevíme, to tady není ukázaný. OK, další abilitka. Trailblazer na Qčku. Control a Tasmanian Tiger to conquer enemies. Tasmanský tigřík. To je zajímavý. Tak to nějak vypadá. On vlastně vyhodí tigra, ten prostě běží a vy ovládáte toho tigra. A když máčnete znova Qčko, kterým jste toho tigra vlastně vypustili, tak on prostě skočí a já. Chápeš. S tím, že tady vidíte, že jsou tady postavy dvě, tím pádem ten tasmanský tigr může zaútočit hned na dva tigry. A pokud na vás skočí, tak vám dá damage a dám vám vlastně to stejné, co kdyby vás třeba stunnul Breed. Hej, zase, ono tohleto je podobný jako třeba ultimátka od Phoenixe, akorát je to normálně basic abilita víceméně, že jo? Nevím, kolik to bude stát, jestli to tady není napsaný. Ukáž, to tady musí být napsaný. Tady musí být Trailblazer, není. Myslím, že to jsou 300, not sure. Nicméně, vy tím můžete zase běžet, je to, nebo ještě se to dá přirovnat třeba k Sova dronu, jo? Že vy tím získáváte hrozně moc info. Jediný co, tak, že ten vlk je vlastně takhle jakože nearsighted, jo. Vy nevidíte pořádně kam jdete, takže se musíte orientovat prostě zaslepa. Ale i tak jste schopni někam běžet, třeba vyběhnout tady na to CTčko a prostě tam někoho potkáte a máte strašně moc infa zadarmo, kde vlastně neriskujete svůj život. Protože oni, enemáci jsou schopni toho tygra zabít, jo, na 5 ran. Ale vám to nic neudělá. Třetí abilita, ta signature abilitka, tak je na Ečku klasicky a je to Guiding Light. Summon a Hawk that blinds. A co to je? Je to tady tenhle ten orel.
kterýho mimochodem, teďka jste to mohli krásně vidět, můžete zase, podobně jako smog od Jetky, tak můžete zatáčet vaším crosshairem. Když ho vyhodíte, tak se... Pardon. Když ho vyhodíte, tak se Sky otočí doprava a ten pták se zatočí. Jo, je tady napsaný, že je curvable. Curvable, ok, dobrý slovo, curvable. A jakmile se tady zatočí, tak v moment, kdy znova stisknete Ečko, tak ten pták vybouchne a flashne všechny, který ho vidějí. Jo, asi nějak takhle. Bum, vyhodí ho, zatočí, popne, týpek je slepej. Ten flash je takovej zelený. Takhle, takhle vypadá. Zeleno, zeleno, zeleno-bílej flash, který trvá asi úplně normálně. Tak se dá samozřejmě rozbít a hlavně, vzhledem k tomu, že vy si vybíráte ten moment, kdy to ptáka aktivujete, tak je tam strašně moc prostoru pro vaše enemy hráče, aby se otočili. Nemyslím si, že tenhle ten flash by mohl být zas tak účinný. Myslím si, že hráči se proti tomu naučí counterplayovat, takže tenhle ten flash, ok, bude použitelný, ale nemyslím si, že bude overall fungovat líp než takový ty prostě reakční flashy, jak od Phoenixe nebo od Breache. A tak jo. Viděl jsem tady dobrý nápad, že třeba na Ascentu u Bčkovýho siteu, jak jsou takový ty okýnka, jo? Z mainu jsou takový ty okýnka, až prošle ma boostuje se tam třeba se Sage přes stěnu. Takže můžete poslat toho ptáka tím okýnkem a tam ho popnout. Možná, že to bude i tady. Ok, není to tu. Nicméně, tohle to je jedno třeba z dobrých využití, který se mi líbí, ale jakmile se to bude dát víc, tak si na to hráči začnou dávat pozor a podle mě ten flash už nebude zase tak dobrý. Zrovna třeba tady ten konkrétní. Ok, teďka už se dostáváme k ultimátce, která je samozřejmě na Xku defaultně nabindovaná a jmenuje se Seekers. Summon Seekers to track down 3 enemies a vlastně nearside them, ok? Takže pokud hrajete Spike Rush, tak je to něco jako takový ti vlci, který vás nahání, že to je ten power up, který zvednete a běží, po mapě se rozběhnou dva vlci, který prostě se snaží najít protihráče, jakmile najdou, tak jim dají flash. Takže další abilitka, jo, teďka je tady jenom jeden enemák, proto když Sky dala tu ultimátku tady, tak všichni tři vlastně jdou směrem na Omena. Jakmile ho hitnou, tak Omen má takovou zelenou paranoju a nic přesto neviděl. Jednoduchý flash. A vlastně díky tomu, že vy použijete tu ultimátku, tak víte, kam to jde, víte, do kterých směrů a víte, kde jsou ti enemáci. Když jich bude víc, dá se to rozbít samozřejmě, jo. Když jich bude víc, tak teď uvidíte, jak to jde, jo. Sky to použil na longu. A ono to hledá vlastně až tři protihráče a jde to za nima. Tohle to jde do elbow, tohle to jde semka, ty jsou nejblíž a pak je tady v zubu. Tenhle ten zase item na to už nevyzbylo. Ale Sky díky tomu přesně ví, kde ti hráči jsou. A ví to vlastně i spoluhráči, protože to vidí, kam to letí. Další extrémně infogathering abilitka, kterou Sky má. Ať už je to ten tasmánský tiger, díky kterému máte info. Nebo je to tahle ta abilitka. Potom tam má healování, což je extrémně OP věc, ještě když jste schopni healovat několik spoluhráčů zároveň. Dokážu si úplně představit, jak Sky, aby vlastně maximalizovala tu možnost toho healování, tak bude řvát, hej, všichni, kteří jsou teďka na hitování, pojďte ke mně, všichni se vraťte, ať vás vyhýluju všechny společně, jo. Aby nehealovala po jednom, protože je to na čas evidentně a ne na HPčka, jak jsme zjistili na začátku. Má dokonce i flash, kterým může získávat taky nějaký informace, protože prostě pustí toho orla a animáci do toho začnou střílet, protože nechtějí ten flash dostat a tím pádem odhalí svoji pozici. Je to iniciátorka, která ale healuje. Je to něco podobného, jako když přišla Reyna vlastně. Je to prostě agent, který v tuhle tu chvíli vypadá absolutně OP, že má zase prostě všechno, co potřebuje a jak kdyby úplně z jiného roku, prostě 2030 agent v roce 2020, úplně next level vymoženosti, který tahle ta agentka má a popravdě si myslím, že Sage jde teďka úplně do pryč, úplně do minusu Sage, bude se hrát Sky a bude se hrát hodně. Věřím tomu, že Sky může jít okamžitě do mety a myslím si, že zrovna možná, jestli oni chtějí, aby Sky byla primární healer, tak na to asi nebudou tolik nerfy v rámci toho healingu a tak podobně, ale nějaký nerfy na Sky určitě přijdou. Pokud to healování zůstane tak jak momentálně je a pokud opravdu Riot chce, aby Sky byla jakože primární healer a byla prostě healerka, která se bude hrát, tak na to healování nebudou nerfy a myslím si, že Sky půjde do mety a bude se hrát na velice vysoký úrovni Valorantu.
Tak jo, to by bylo celý k mým poznatkům, co se týče Abilit Sky, co si myslím, že nás tak bude následovat. Děkuji vám za zhlédnutí videa, pokud se vám líbilo, hoďte like, hoďte odběr, nezapomeňte si zapnout zvoneček, ať vám neuniknou další videa. A nezapomeňte, že v podstatě denně streamuju na twitch.tv/nostrad.cz, tak kdybyste se chtěli podívat třeba na Valorant gameplay, budeme určitě hrát od nového aktu, nebo se mnou zahrát Among Us, tak můžete určitě. A ještě bych vás chtěl pozvat na můj Discord. Tam si můžeme taky pokecat. Čus, mějte se krásně. Ahoj!